letošní únor byl plný povětrnostních zlomů, nejdřív v mrazy a potom teplo. Po mrazech ale zůstaly na povrchu zmrazky a na těch já se bojím jezdit. Ono vůbec v terénu je buď namrznuto, anebo zase skoro sucho. No a když jdete chvíli pěšky a v nášlapech se vám nahňácá ledová tříšť, tak máte jízdu pěkně zpestřenou. No a když už jedete chvíli po suchu a máte z toho radost, tak zanedlouho vjedete do takového bláta, že se na to léto začínáte už docela těšit. Rozhodně po takovéto jízdě nevypadáte tak úplně společensky. Poslední třetina února, fakt počasí parádní. Z těch mrazů, co byly předtím, tak najednou je tady jaro, 15 stupňů nebo 12, nebo tak jako pěkně teplo. Ale sníh roztává a jízda na kole je docela adrenalin. Tohle natáčím v neděli 7. března, kdy tady panuje počasí tlakové výše. A navíc je velmi nízká vlhkost vzduchu. A to má zajímavé důsledky. Zůstává jasno i v noci, netvoří se třeba mlhy nebo opar, nebo nízká inverzní oblačnost. A vlivem toho a vlivem té nízké vlhkosti, tak noční teploty klesají docela hluboko. Třeba dnešní noční teploty byly kolem -7, -8 stupňů Celsia, což je poměrně takový neobyčejný mráz na tohleto roční období. Ale zase přes den také není žádná oblačnost a slunce už má přece jenom dostatečnou intenzitu a ta teplota vystupuje až skoro k 10 stupňům Celsia, takže ta denní amplituda teploty je poměrně velká. Jenomže tenhle ten ráz počasí se změní. V dalších dnech, kdy tenhle ten blogísek půjde do éteru, se začne pomalu přestavovat a měnit synoptická situace. Začne k nám pronikat vlhký vzduch od západu, bude docela větrno, počínaje středou, čtvrtkem a v dalších dnech, tak očekáváme docela silný jihozápadní, západní vítr, který k nám bude rychle přinášet vlhkou a relativně už také chladnou vzduchovou hmotu. Sice noční teploty nebudou -7, -8, budou třeba lehce nad nulou, ale ani ty denní nebudou překračovat třeba 3 až 6 stupňů, čili bude taková plošší denní křivka teploty, vlivem toho větru a vlivem velké oblačnosti, která tady bude. A čili bude takové to studené, březnové, nevlídné počasí, které nebude úplně vybízet k tomu, abychom chodili na procházky, jako tomu je třeba dneska. Bude také dost srážek, protože ten vlhký vzduch, který k nám bude přicházet z Atlantiku, tak bude tvořit velkou oblačnost a z ní se budou tvořit srážky, ale tím, jak to bude rychle postupovat, tak ty srážky nebudou trvat dlouho a budou se rychle přesouvat dál k východu, přicházet k přeháňkám, takže nějaký velký trvalý déšť nebo sněžení ve vyšších polohách, tak to tady zatím nebude. Nicméně do konce března se zdá, že by měl pokračovat ten charakter počasí, který jsme si tady popsali, tedy větrno, oblačno, relativně chladno, kolem těch 5 stupňů. Zkrátka a dobře, na skutečné jaro si stále ještě musíme počkat. V počasí se pořád dějou neuvěřitelné věci. Někde je velká zima, někde jsou zase velká vedra. Zkrátka a dobře, jako kdyby si letošní zima s námi chtěla pořádně pohrávat. My máme několik zpravodajů po celém světě, například na Aljašce, kde teď mají mimořádně teplou zimu. Teploty tam dosahují celkem vysokých hodnot, na jaké tam nejsou úplně zvyklí. Tak přepojuji na naše aljašské studio, respektive na venkovního našeho reportéra. Zdravím diváky doma v České republice, tady z Aljašky. Tady na Aljašce prožíváme naprosto netradiční zimu. Nazval bych ji dokonce tropickou, protože teploty jsou kolem -15 stupňů Celsia a na to tady nejsou zavedení. Dokonce i medvědi nešli spát, nemají zimní spánek a aljaští silničáři tak mají prostě podnikové volno, samozřejmě neplacené, protože není co uklízet, tady napadlo méně než metr sněhu. Taková zima je tady velice neobvyklá a dlouho ji tedy nepamatují. Globální oteplování se tady projevuje především na Aljašce. Také v Rusku není taková zima, jaká bývala. Říkalo se zima jak v Rusku. To už možná dávno neplatí. Teploty, na které jsou tam zvyklí, bývají kolem -70, -80, mluvím tedy o prostředku Sibiře, a najednou je tam jenom -50. To je skoro horko. Na to tam opravdu nejsou tak úplně zavedení. Režie, dejte tam to Rusko. Cože? Jože, vysíláme? Tady na Sibiři teď panují podmínky s teplotami kolem -50 stupňů Celsia. A Rusové přestávají chodit v tričku s krátkým rukávem a začínají nosit takové svetříky. To je tady takový místní módní doplněk. Teďka to hodně letí. No a moji ruští přátelé říkají,
Zdravstuj, Serjoška, no, kamarád. Moji ruští přátelé říkají, že takhle teplou zimu dlouho nezažili, protože minus 50 to je dost nezvykle vysoká teplota na sibiřské podmínky. Meteorologové ovšem předpovídají ještě nižší teploty, ale panuje takové všeobecné podezření, že to dělají jenom proto, aby měli příplatky. Oni totiž mají příplatky za rizikové předpovědi, za rizikové počasí. No a teď se přesuneme na jižní polokouli. Tam je teď léto. V Austrálii ovšem už není léto, jaké bývalo. Teploty uprostřed australského kontinentu často bývaly hodně přes 40 stupňů Celsia a teď skutek utek. Už dávno tam není taková teplota. Spíše tam docela chladno, jen tak 35. A to se tam blíží zima. A co na to náš klokaní reportér? Pojďme se na něj podívat. Austrálie je zvláštní tím, že zimně tady říkají léto a to se právě chýlí ke svému konci. Však také pouštní písek se už odívá do barev podzimu a očekává se brzký příchod zimní sezóny. Kolik bude sněhu, to se ještě neví, ale všeobecně se očekává dobrá lyžařská sezóna. A na závěr se ještě jednou přesuneme na severoamerický kontinent. I tam, uprostřed Spojených států, máme svého reportéra. Ten nám poví, jak to teď vypadá na amerických prériích. Americký středozápad teď prožívá pozoruhodné přechodové období mezi končící zimou a blížícím se létem. Jako kdyby se obě tato roční období chtěla spolu poprat a zvítězit jedno nebo druhé. Zatímco noci jsou studené i poměrně hluboko na jihu, třeba v Texasu mrzne v průběhu noci. Ale přes den už teplý vzduch proniká docela daleko na sever a i na severu Spojených států jsou teploty kolem 8-10 stupňů Celsia a na jihu už někde dokonce přesahují i 25 stupňů. To máte tak. To se tak vracíte ze sběroha z takové cesty a cestou se stavíte na pěkné skalce, pěkném přírodním terénu. Je 25. února, tam lítají motýle. No tak motýle 25. února, to se musí vyfotit, tak jsem tam za nima chodil. Sice jsem nic nevyfotil, ale za to mi ujela noha na šutráku a já tam hodil takovou vyšší školu akrobacie, takže se mi vytočilé nohy a mám takové vykroucené koleno. Teď už uplynul týden, tak už můžu aspoň pajdat, tak jsem si vyšel na procházku, tady jarní, nějaký 2-3 kilometry. No ta chůze, nevím, jestli náhodou nebude další taková akrobačka, protože je všude bahno, anebo prach. Nic mezi tím. A to je zase prostě tím ročním obdobím, protože v červenci, když je horko a naprší nějaká přeháňka, je mokro, že jo, tak za hodinu je to suchý, protože buď se to vsákne nebo odpaří a všechno je to rychle pryč, ta voda. Když to teď je půda nacucaná, ta nepojme žádnou vodu, tak to nechce uschnout a to odpařování, teď jsou tady čmeláke, tady lítají, no to je pěkný, jarouš je tady. Teď je ta půda nacucená, to je jak houba a nechce to schnout, takže je všude bláto a nechce zmizet, ale zmizelo tam, kde je třeba asfaltový povrch, kde to umí rychle uschnout, tak tam je prach, takže vyjedete třeba na kole nebo autem a to je celý od bláta a zároveň to práší. Tak to je taková veselá, ono to ještě bude trvat minimálně tak do dubna, až teprve potom přijde to suší období. Pojďme si zase udělat takový krátký fyzikálně matematický exkurs. To nedělám proto, abych vám tady znechutil odpoledne, ale dělám si to trošku jako reklamu, protože jestli máte svoje ratolesti, které jsou na základní nebo na střední škole, tak určitě do školy teď nechodí a zanedbávají učivo. A určitě nechcete, aby měli z matematiky nebo z fyziky nějakou špatnou známku. O to jsem tady já, abych vám vaše děti doučil. Tady jsou kontaktní informace a pokud budete chtít doučování, můžete se mi ozvat. No a jednou z takových úloh, kterou děti nebo studenti na střední škole musí řešit, je rovnoměrně zrychlený pohyb. Jakou vzdálenost urazí těleso, které se rovnoměrně zrychluje nebo rovnoměrně zpomaluje? Jakou vzdálenost, jakou dráhu? Když je to rovnoměrný, ale nezrychlený pohyb, tak ten vzoreček je všem dobře známý. V se rovná, tedy dráha za čas. To je tohle. Z něj okamžitě můžeme upravit, že dráha se rovná rychlost krát čas. Tam je to velmi jednoduché. Můžeme jet 50 km autem, pořád stejnou rychlostí a velice snadno tu dráhu spočítáme, když víme čas, jaký jsme strávili na té cestě a jakou rychlostí jsme jeli. No jo, ale co když je ten pohyb zrychlený nebo zpomalený? Z toho titulu musíme tuhle ten vzoreček trošku časově zkrátit.
My ten čas vezmeme jako velice kratoučký úsek časový. Třeba 1 000 000 vteřin, jenom takový tink, jenom takový okamžíček. Říkáme, že to diferencujeme, že vlastně vezmeme tu rychlost, že jakože stála v tom krátkém časovém okamžiku. Pak je další časový okamžik, ve kterém ale ta rychlost už je o něco větší, když zrychlujeme. Pak je další časový okamžik, v něm je ta rychlost zase ještě o něco větší. A tak nám to postupně narůstá, zrychlujeme, tady máme stále větší rychlost. A my vlastně tenhle ten vzoreček musíme nejprve zderivovat, abychom ho mohli použít pro ten zrychlený pohyb. Já jsem si to ani napsal, protože jinak bych musel vycházet jenom ze své představivosti. Tak to úplně nemám takovou představivost, tak jsem si to tady radši napsal na papír. Čili my jsme udělali ten vzoreček jednoduše x se rovná v krát t, tedy dráha, kterou urazíme, rychlostí v při čase t. To je jednoduché. Teď to derivujeme, aby jsme to rozdělili na ty časové úseky. Když derivujeme součin, protože máme součin v krát t, tak derivace součinu, to si pamatujeme ze střední školy, se dělá tak, že se udělá první člen derivovaný krát druhý člen nederivovaný plus první člen nederivovaný krát druhý člen derivovaný, čili derivovaný nederivovaný plus nederivovaný derivovaný. To je jen takové pravidlo, jak se derivuje součin. A protože to je součin, tak to přesně podle toho pravidla zderivujeme. A dostaneme takovouhle rovnici. Na té levé straně jsme zderivovali x, čili dx podle dt, to je derivace, a na pravé straně dostaneme ten součet, o kterém jsem teď mluvil. Čili první člen derivovaný, to je dv podle dt, krát druhý člen nederivovaný, tam necháme t, plus, teď obráceně, dt podle dt, čili to zderivujeme, krát nezderivované v. Tak dostaneme takovýhle tvar diferenciální rovnice. Moc pěkná, že jo? Ale není to nic složitého. Tak, my na pravé straně ten první člen, to dv podle dt, dv děleno dt, tak víme, že to je změna rychlosti s časem a to není nic jiného než zrychlení. Tak to nám nahradíme písmenkem a, kterým označujeme zrychlení. A už máme takovouhle rovnici. Na levé straně pořád nám zůstává to dx podle dt a na pravé straně máme at, jenom substituce, a ten druhý člen, tam máme dt podle dt, to je jednička, to můžeme rovnou vyřadit z té rovnice a zůstane nám tam v. Takže tvar té rovnice po derivaci je dx podle dt se rovná at plus v. No už jsme skoro doma. Aby jsme tu rovnici vyřešili, tak ji budeme integrovat teďka. A to uděláme tak, že my k té derivaci můžeme celkem bez ztráty kytičky můžeme přistupovat, jako kdyby to byly zlomky. Nejsou to úplně přesně zlomky, ale jako kdyby byly. Tak to vynásobíme tím jmenovatelem dt a dostaneme na levé straně, nám zůstane dx a na pravé straně máme at krát to dt plus v krát dt. To dt jsou diferenciály. To můžeme integrovat. Na levé straně si integrujeme dx, integrál z dx je x, to je ta dráha, kterou my hledáme, a na pravé straně a je konstanta, protože máme rovnoměrný zrychlený pohyb, takže to Ačko je konstanta, to se může hodit před integrál. A integrujeme jenom t krát to dt, nebo t dt. A integrál z t je 1/2 t/2. Tak to tam napíšeme, máme tam 1/2 t/2. No a na pravé straně v budeme brát jako konstantu a integrál z dt je t. No a máme to hotový. Protože výsledná rovnice je, že x se rovná 1/2 at/2 plus x0. To x0 to jsou počáteční podmínky, to je rychlost, vzdálenost, kterou to těleso urazilo předtím, než začalo zrychlovat. To je ten pravý, ten druhý člen na pravé straně. A první člen je to samotná, nám představuje vzdálenost při tom samotném zrychleném pohybu. Takže levá strana x to je vzdálenost, kterou to těleso urazí celkově se zahrnutím počátečních podmínek. Že je to jednoduchý.